Čus, vítám tě u nového videa. Dneska tady máme, podle názvu, jak můžeš vidět, nakupování dalšího auta. Minule jsme byli pro 36 s Rudym a dneska jedem pro auto, které je o generaci výš. Je to 46, kterou si našel tady Mates. Čau. A jede s námi Krištof, kterého možná znáte z našich akcí, protože je to hlavní moderátor. A letos ho vidíme taky, ne? Jasné, že jo. Krištof už staví auto a máte se rozhodl, že nepostaví auto, ale koupí už postavené auto. Udělal dobře. No, rozhodně. To je, kámo, věc, kterou řeším u těchto videí třeba furt. Protože jestli je lepší stavět auto od začátku, anebo koupit už nějaké, trošku si ho dotvořit a potom jezdit. Za mě rozhodně lepší koupit nějaké už trošičku postavené, protože ti to vyjde levněji. A stejně ty se budeš učit asi, ne? Nově? Jo, určitě. Takže rozhodně pro tebe lepší prostě mít něco, co aspoň nějak funguje a potom si to dotvářet dál a dál. V minulém videu mi dost lidí říkal, že mluvím zbytečně moc já, protože Rudy nechtěl mluvit, ale můžeš říct, kde jsi to našel, co jsi vybral, proč jsi to vybral, proč jsi rozhodl, že jsi jezdit vlastně. Hej, rozhodl jsem. Tak začnu od toho ježdění. Chtěl jsem jezdit už delší dobu, jenom prostě jsem se k tomu nikdy nijak moc nedostal. Takže jsem si teďka řekl, že prostě už něco se... Že to hecneš. Že to hecnu a koupí se něco na polských papírech, takže jsme v Polsku, kupujeme 46. Jsme v, jak se to jmenuje? Hej, Zator, kámo. Zator. Já, more, ne? A nenašel jsem to já, našel to Krišty, poslal mi to. Mm-hmm. A bylo to za celkem příjemnou cenu. To uvidíme podle ještě. Obrázku jako takhle, co to tak vypadalo, že to je 2.8, 4.6, nádrž, sedačky, pásy. Kola, takže už trošičku toho... větší setup než jo, úplně jakoby jo, basic jo, základ, hydra, zavařka, sedačka. Jo. OK, 2.8 rozhodně za mě nejlepší motor, nebo jeden z těch podle mě jako nejlepších. Tam je i zavařka teda všecko, jo? Komplet by to mělo být. Mělo by tam být všecko. Já nevím, jestli tam je hydra akurat. Hydra myslím, že ne, že on psal, že hydru si musíš dopojit. Já on to na zimu dělal bez hydry, no. A tak hydra je malá taková, věc. Ale to je taková malá věc, kterou mám vlastně v druhém autě, co jsem měl jako winter package, takže to se všechno nestalo. A on to měl taky na zimu, jo? Jo, to byl taky winter package, no. Tak uvidíme, no. Na zimu 2.8, to je styl, ty vole. Ale zase si v Polsku. To říká ten, co lítal 2.5 v zimě. Jo, tak ale to bylo, když jsme točili Honzo Drift Projekt. Teďka jsem měl svého kompaktíčka. To bylo ještě před Drift Projektem. To protože jsme ji koupili, ale. Jako tak to myslím, víš jak. A Drift Projekt ve se v podstatě začal, když jsme koupili to 36. Jo? No, tak to začínalo, že jo? Že jsme vlastně koupili moji a pak si koupil Honza. Ne, nevím, já jsem to netvořil i Dreadovel Lego Sight v tom autě. Jo. Však vlastně, tyjo, s Krištofem s tím se známe mrtě dlouho, že? Od začátku. 2012? No. My to zkoumali ještě vlastně jako Snowparka. Vlastně jo, tak, my se s Krištofem známe, tyjo, od té doby, co jsem ještě stavil Snowparky s klukama, tak jsme začínali na opálené a tam jsme se s Krištofem poznali. On vždycky nosí úplně brutálně dlouhé věci. A ty jsi jezdil tehdy na lyží, že? Jo, furt jezdí, no, jak se na to dlouho nestal. No, to není tak podstatné. Teďka jsme už kousek od týpka. Řekneme potom cenu, za kolik jsi to koupil? Jasné, potom to. Podíváme se na to, měl by tam být teda nějaký jakoby easy setup na ježdění. Doufám, že to nebude moc pohnilé, doufám, že to bude funkční. A doufám, že ho sklepem. Takže... Tak kámo, to nemůžeš... Ale řekl jsi to, jak kdyby jsi chtěl zbít, ne jako sklepat na celém. A tak pro mě je to taková výzva vždycky jako toho prodejce. Jako jo, víš, je to nechal na tobě, draku. Ale kámo, většinou to je tak, že oni si stejně nadhodí peníze na těch inzerátů. No jasné. Jasné, že jo. To každý dělá. Chceš dostat třeba 100 pary, tak to je za 60, protože počítá s tím, že... Prostě jako týpek ale počítá s tím, že to má být tak od 8, akorát, že Laky se 2 hodiny vykecoval na garáži, takže... A kolik je? 10, že? No, kde se tam být 8? Kdo si počká, ten se dočká. Ale už jsme skoro tam, takže... Tak jo. Vyrážíme. Tak jo. To není moc jezer, ne? Podle toho plotu. Ten plot vypadá spíš jak nějaké panství. To je hlupu, tak jo. Aha, tak jestli by ty férky, tak už chápu, kurva. My jsme tak kupovali s Rudkem to jeho auto, kamo. To byl týpek, co měl vole KTMky, motorky a prostě měl to úplně for fun jen tak. Je to rukav. Jo? Svagier dokonce. Fakt? Tak ten tiští prutu ještě ten dobrý, ale. No ale on je přivařený vole v tom. A tak to se doladí už. Já se je chci někam jinam, kamo. Chci k volantu, víš? To už doladíme, víš, jako to už se potom pustím, to jsou, to je to nejlepší, co tam je.
Na to bude stejně sladký originál. Čelakovat se to musí. Na černo. Líky jsem používal na cel. Já to říkal. A vám to styl, protože zase to odbíjačky sebou, no. Ty jsi to šrobovatku, ne? Ty jsi to šrobovatku zase díky odbíjačky. To je plynu? To je plyn? Co je? Gaz. Instalace je, ale nemá butlí. Když to bylo na gaže? Jo, že to prostě jak kdyby, že tam je instalace, ale není tam bomba nic. Máš klíče? Cože? Odpalit. No, odpalit? Poprosky odpalit? Odpalit. Tak. Jako není to úplně prasárna, no. Celkem pěkný, že? Jo. Tam je podlaha. Co podíváš? Nic, tak se svěste. Zkusíme něco volu vymyslet ještě. One hour later. Už je docela dost hodin. Stojíme na benzínce Amic Energy. Jdem se podívat na to auto. Koupil jsem tady kolu zelenou na test. Tak. Teď vidíte auto v celé své kráse. Je to teda 46 sedán 2.8. Vepředu Japany. Vzadu převařky z Insignie. Jsou tady i felony. Jako jsou trošku na pankače přidělané, klasický polský styl na samořezky. To kamo všichni Poláci dělají, já to nechápu, hej, proč to tak je. Na tři, no vole. Hovada. To je na čtyři, no. Hovada. To bude chtít pak nanitovat asi jo, pořádně. Jo, ale je to super. To je to taky. Už, jo, to jsou dobré to věci. Jinak zepředu to vypadá hezky, není tam co. Je to trošičku pohnilé, ale je to 46, zase jako nemůžeme od toho čekat žádné zázraky. Vidíš to tam? Co se týká výbavy, tak jsou tu konzole na sedačky, což cením, že to není žádná prasárna. Minule ta 36, co jsme měli s Rudym, tak měla taky konzole. Tyhle jsou zajímavé, že mají dohromady i ty bočnice sedaček. Jde to dát brutální dolů, což je super, protože to má týpek vyštelované úplně nahoru. A tak ty to stejně potřebuješ dopředu, že jsi říkal? Jo, já mám na 1,30 m, takže... Jinak jsou to mikrosedačky, což není vůbec jako špatné, to je paráda. Pásy, ale určitě bych si tam dal, myslím, že chceš z Races zase, že? Ty už máš, jo, ty Races? Jako tyhle jsou super v tom, že prostě zapínání je nejvíc easy. Jo, je to jenom tak, že prostě to zapneš, takhle, a je to jak běžný pás. No, tak. Jo? Aha, aj. No, tak kluci to prostě nějak... Co to tady jezdí? Takže pásy se budou měnit, jinak je to celé vykuchané, interiér k tomu nemáme. Když ty drží, je tady závodní nádrž, to je taková ta úplně classic, basic, obyčejná, normální. Je tady daná rozpěra. Oj, ten ducktail. To dostal volky ze zimě určitě. No to vypadá, že to je kam po celém okruhu lepené, podívej se odsuděj. Jo, už to vidím. To je normálně lepené. Už to vidím. Ale vypadá to mega dobře, kam. Je to fakt dobré. No to zajímavé. Ale to slepíš, no jo. Jako to bych zachránil, protože to je styl. To je styl. Co se týká ze spodu? Nabarvená naprava, to by možná mohla být dole, kež by to bylo vyvařené, no. On měl fotky, že tam něco vyvařoval. Jo? Tak, jako na polského pankače, ale vyvařoval. Je tam nějaký podvozek, nějaké stavítko. Ale není ani kufr vyřezaný. No, jako, ale i tak je to podle mě odlehčené, jako co to šlo, že? Kluci to podle mě vyházali, co to šlo. Tam je trošičku pohnila podlaha na druhé straně. To převáže. Ale tak to, hej kamo, upřímně, já bych se na to vysral. Já bych prostě jezdil jenom. Tak časem se to může udělat. Jo, já ti to připomenu, jo? Že? První libroza. Sportovní volant, tady nějaká poklíčka na střed, je tady rádio, short shift nepředpokládám, to bude normální, ne? Normální. Co beru jako obrovskou výhodu, tak je tady Swagger Hydra, což za mě už je jako střední vyšší třída v Hydrách, za mě paráda, zase to samé jak u Rudky, vidíte to? Navařili to přímo na tunel a to je špatně, protože jo, oni to prostě chtěli. A ten, co tady to kouzlo tlačit? Ten plyn, kámo, co tam byl bez tak. Aha. Jo, to bude podle mě LPGčko, co tam bylo a není. Ale
Nechápu, protože to prostě tak prasí, myslím, že to by tady navařil. Ještě ti kluci, když dělali jakoby nějakou zámečnickou, no, tak to mohli tady udělat, víš co? Protože prostě to za chvilku to urveš. Jo, vidíte, kam to chodí. Jinak tady se spíná čerpadlo a tady Sahara, což je super. To cením, že to udělali takhle, mohli to aspoň trošku zarovnat, ale je to grus, jak nám kluci říkali. No, každopádně je to celé vykuchané, odlehčené, má to šíbr, trošičku splesnivý tapec, ne, to je od bahna asi, to jsou hovada. No, každopádně je to na 2.8, byl tam plyn, ten je vykuchaný, myslím, že to bude sloužit, no, a fungovat. Já jsem to měl jenom kousek, spojka je trošku chycená už, takže to říkal, že to psali, že? No. Tam bylo napsané, že to je trošku porazilé, že ze spodku, to mi psal i do zprávy. Jako cením, že to všechno přiznali, a to je super. A spojka, že je chycená, to on tam psal, že je úplně KO, ale... No, on psal, že to je lepší od natahovce, já zase to nadrží se nedivím ani. Jako, to cením, no to byste, to, dojet, jako. kdybyste jeli bez mě, bez natahovky, tak ty vole, podle mě stejně pro vás přijedu. No, myslím si, že vy byste nikam nedojeli. Jo, počkej, kapota, já jsem chtěl říct kapotu, ukázat motor. To někam já nemám kombinačky asi. Každopádně otvírání kapoty je tady přes lanko. Otvírání kufru taktéž přes lanko. Takže je to takzvaný správný polský grus. Jako za ty peníze. Chceš to prozradit, teda kolik to bylo? Hej, jo. Bylo to 10 000 zlotů. Málem to bylo 11. No, hej, my tam stojíme a týpek, on chtěl 13 nejdřív, nakonec je 11 a Mates, jo dobré, beru a já, ne že 10 a on, že, co říkal, že... Že tak se můžem odjet bez toho. Jo, že můžem odjet bez toho a já, no tak pojedem. A on pak, že ne, že 10, tak jsme Matesovi ještě ušetřili 100, teda 1000 zlotých. Což jo, takže Mates zajde pro kotinku na obecní pro pivo určitě. Ne, asi. Ty jsi to další, ty hovado. Počkej, ty si vybereš moje smluvačské schopnosti za to, že vypiješ piva? To není fér, já nepiju piva. Každopádně vypadá to dobře, jako za ty peníze mi to přijde super. Když si vemete, kolik stojí motor 2.8, OK, sedanová kastle je zbytečná, sedačky, volant, hydra, rejdy tam jsou, nádrž, kola, takže jako... Tu cenu to má, já si myslím, že za ty prachy je to paráda. A Matez, doufám, že tě uvidíme na všech tréninkách, na všech akcích. Já nevím, jestli má tolik ramen, ale jestli stihl nakoupit. Nepotřebuje. Nepůjde na díly, kámo. Nepotřebuje ramen, já mu věřím, že to dá. Jo, jinak jsou tam ještě zimačky v celkem pěkném stavu. Ty doufám zahoří na prvním tréninku, všechny. Já jsem říkal, že bych se vysral na ty převážky. Ty budou na 30. No, to je jedno, už to nechám na vás, ale každopádně jako ten nesmyslný široká guma. No, hlavně, je to tady je... vzorek, kámo, to by si, to by si... To je 2.2535 a furt je to, vole, no. Do ačka ta guma. To jako... Tak 2.2.5.5. Jako jestli tak bych tam koupil dozadu ty Japany, taky na styl. Na 93, kámo. Ale tak to nechci. To bez rozřezám, tam tamhle mi na 93, ale... Ale já bych dozadu koupil asi ty Japany, ať to prostě máš jako na hezko jednu sérii. To jsou peťací originál Polak. Polský grus. Polský grus, to je origo vyfuže. Takže to bych dal do prdele ty převážky. Stejně máš jenom dvě, takže bych si je buď pověsil na zeď, anebo bych si je nevím. Schovej se do garaže a možná najdou nějaké uplatnění na stůl. Já vím, kde jsou další 4. Jo? Jo. Růžové, že? Růžové, no. Tak ty chceš mít růžovou třicu, že vlastně? Ne, černá bude, růžové kola budou. No tak to, o růžových kolech nic nevím, kamo. O růžových kolech nic nevím. Nebo já celá koupil už jako růžové. Ne, ale jinak je to fajné. Za ty prachy je to super, za ty prachy. Nádrž má také dobré otvíratko. Zajebíště. Jo, tady to má nějakou povrchovou korozi. Jako trošičku to je porezlé, tak oni to měli podle mě na zimu, že oni říkají, že to přímo psal, že to je na zimu, že to je, kamo, jestli to chci, že to je ideálně jako třeba na drifty nebo něco takového. Ještě trochu níž. Jasné, abych to složil ještě, to je vysoké moc. Dokud se pod mezi kola a lem dá strčit kreditka, tak je to ještě hodně. A nebo padeš na Randolfa bez vany. Kamo, ten týpek, co máme tu S15 teďka na garaži, tak jsme to byli vlastně kupovat s ním, tak on nám říkal, že jsem mu tam nevlezla, kámo, ani karta, že jsem tam nevlezla vůbec. Jako na to je 15, jak to musel, že ne? Jo. A on říkal, že ten vlastně majitel, co to kupoval, tak říkal, že to chce jako zvednout a on, že vůbec, že to tak musí být a...
No, jako úlet. Takhle vezl týpek tež preludu z Polska. Aha. A to bylo to samé, on první co dělal, tak to zvedal, on říkal, já se s ním z Polska nemohl dojet, to úplně tu si nedal nic, to nešlo. To je styl, to je styl. Ale tu je tak, je to hryzané pěkně ten narazník. To ten bober, co gryže. Ale fajný bober, já kurva gryže. Asi jo. Ne, dobré to bude. Jo, kamo, za ty peníze, naučení, hej, za mě úplně ideální kup, prostě je to 46, má to už postavené věci, základ prostě zavářka samozřejmě tam je, to jsem neřekl, ale to bylo jako samozřejmost, rukav, rejdy, sedačka, volant, jo, ta nádrž je tam navíc, to je za mě jako super, že to tam je, Sahara už udělaná, taky pecka, takže za mě prostě trošičku to poladit, sednout a jezdit, a víc bych neřešil. Není to 3 litr, takže ojky nebudou lítat. No, doufejme, že nebudou lítat. 2.8 podle mě dobrá. Tak, už jsme na místě. Kluci tady mají víc 46, tady ještě další. Tuším, že to je taky 2.8. To mají taky 2.8, že, Krišpy? 2.5. Sedan Gang. Hodně podobný styl, taky jsou tu felony. Jsou tu, že? Jo. Jo, jsou tu felony. No, ještě tě čeká nějaká práce? Fest práce. Každopádně, doufám, že se teda vidíme na nějakém tréninku. Budu ti držet palce, ať to všechno funguje tak, jak má. Tak jo, budem se těšit na nějaké videa z jezdění. Jasné. Měj se hezky. Zatím, čau. Každopádně, za mě, za ty peníze, je to super stavba, je to samozřejmě úplně totální low budget, jsou tam střední a levné komponenty, i podložky na rejdy jsou tam dobré, nejsou tam takové ty klasické hliníkové obyčejné. Je tam všechno, co byste v začínajícím driftťaku měli mít, za mě i pro ty kluky temné motivující, když si koupí auto, které bude nějak fungovat a naučí se s ním jezdit. Navíc ta 2.8 je za mě super, teďka si doladí akorát pár věcí, základ tam mají a můžou rovnou vyrazit na trénink do sezony. A myslím si, kdyby koupili 2.8 a stavěli ji, tak zaprvé je to halda času a ty peníze si myslím, že by byly ještě větší. Protože když si sečte všechny ty věci, co tam jsou, ať už sedačky, kola, podvozek, rejdy, volant, hydra, nádrž, jo, tak ono se to nezdá, ono se to všechno nás čítá a pak je to v konečném důsledku stojí. Buď to stejně třeba jako ta částka toho auta, ale nemáš tam započnout tu práci a ten čas s tím vším. Takže za mě rozhodně super volba. Jak už jsem říkal ve videu s Rudkem, 36 určitě lepší v tom, že lehčí, ale 46 už má zase jako pevnější karoserii, je to trošičku novější a chová se taky fajn. Když je to vykuchané, tak je to za mě super. Takže vidíme se s klukama na tréninku, určitě uvidíte ve weekly vlogu. A doufám, že to třeba inspirovalo i spoustu z vás o tom, jestli si stavět anebo kupovat driftáka. Já neříkám, že stavět je špatné, ba naopak, stavět je super, ale stojí to víc peněz, víc času. Samozřejmě víš, kde co máš, víš, jak je to namontované. O tom se nebudeme jako ani bavit, to je jasné, ale za mě prostě pokud se chceš naučit driftovat a chceš to vyzkoušet, tak si koupíš něco takového a prostě jdeš jezdit. Jinak kluci to auto našli na Marketplace přímo, je to taky super, zadáš tam asi lokaci, že jo, a dáš si tam jednoduché hesla, prostě drift E46, nebo nějaké takové prostě jako úplně easy, podle mě nejjednodušší máš jako dát jenom obyčejně drift a vyhledá ti to spoustu věcí, spoustu aut a můžeš to filtrovat, hledat, zkoušet, obepisovat. Určitě lepší si najít, když jdete někam do Polska, klidně 2 až 3 auta třeba, které jsou nějak kolem sebe, napsat jim všem a pokud si chcete vybrat jako jednu z těch nejlepších a budou v podobné cenové relaci, tak určitě lepší si najít 3 a buď to si je obět všechny 3 dát s tím tu práci, anebo prostě to nějak zhodnotit, anebo jedna první uvidíte, že je dobré, tak ho rovnou vzít. A, takže tak. Takže to ode mě asi úplně všechno. Já jsem ještě na cestě domů, kluci to nechcou přihlašovat, takže moje práce tím, že jsem jim to dovezl a poradil jim a skecali jsme prodejce ještě o 1000 zlotých dolů, končí a vidíme se u dalšího dílu, kdy pojedem pro nějaké auto. Třeba to bude týkat něco jiného než 36 nebo 46, uvidíme.
já se na to sám těším. Pokud bys chtěli ty, klidně mi napiš a můžu zajet s tebou pro auto. Máme vlastní odtahovku, rádi ti poradíme, rádi ti pomůžeme s přepisem a se všema věcma. Takže třeba se uvidíme právě s váma v příštím videu. A teď už mi nezbývá nic, než se rozloučit. Takže se mějte hezky, díky, že vás moje tvorba baví. A pokud máte jakékoliv dotazy, pište do komentářů pod tohle video. A vidíme se u dalšího nakupování nějakého auta. Takže mějte se hezky a zatím čau.